Čau, vítám vás u dalšího videa, dneska trošku speciální. Tímhle videem bych chtěl poděkovat všem, co sledují můj kanál, co dali odběr a i těm, co nedali. Ale je vás tu více jak 1000, což je takovej první post, kam jsem se chtěl dostat. Je 1000 odběratelů, takže je vidět, že asi ten můj koníček, moje práce, zábava má nějaký smysl a že to dává i něco vám. Určitě tohle video nevypínejte, protože na konci bude soutěž. A teď dost bylo keců, jdeme si něco odlít. Thank you.
Tak, jak jste mohli vidět na ten nepovedený formování na začátku, tak výsledek je, myslím, super. A dost otavení a formování. Vrhneme se na tu soutěž. Takže bude se soutěžit o tričko a plecháček. Z vás všech vyberu jenom jednoho výherce. A pravidla úplně jednoduchý. Stačí dát dolů do komentáře soutěžím. Je jedno, jestli to bude malým, velkým, s uvozovkama. Prostě slovo soutěžím. Každý se může zúčastnit jenom jednou. Pokud tam budou nějaký dublovaný prostě příspěvky, tak na ty nebudu brát zřetel. A vyhodnocení bude vlastně ve videu 17. listopadu na svátek v 11 hodin ráno. Takže určitě se dívejte, podívejte se na další video, kde vlastně bude vylosován výherce. No a to by bylo všechno. Nakonec už jenom dělejte to, co vás baví. A u dalšího videa, ahoj!